Takže zdar tady Dave, ten podle Davida Lu. Vítejte u první fyzické aktivity dnešního videa. Teď jsme na cestě do Olomouce, frčíme se najíst. Na skate jsem stál naposledy tak před 6 rokama, tak uvidíme, co tady vymyslí. Den Davida Lu nemůže začít nějak jinak, takže ho slavnýma luflema. Pak nám zbývá říct nakonec videa jenom poslední věc a to... Takže zdar tady Dave, nebo aspoň pro dnešní video. V dnešním videu si ukážeme celý den podle Davida Lu. Pro ty z vás, kdo by náhodou nevěděl, kdo je to David Lu, je to jeden z nejúspěšnějších českých youtuberů, profesionální skejťák a pro spoustu lidí obrovským vzorem. A jeho den nemůže začít nijak jinak, než jeho luflema. Na jednu porci luflí budeme potřebovat ovesný vločky, jeden banán, ideálně zralej, ať je to pořádně sladounký, jedno vajíčko, něco, čím pomažeme luflovač, a odměrku proteinu. Tak, já si lufle dělám tak, že si ty vločky nejdřív předmixuju, ať tam nejsou velký kusy těch vloček. Vloček bych tam dal tak nějak od oka, prostě tak, jak se mi to líbí. Teď si k těm vločkám rozmačkáme jeden banán. Tak, teď už tam rozklepneme jedno vajínko. K tomu všemu přisypeme jednu odměrku proteinu, samozřejmě slevový kód LUU5. A teď si to už jenom hezky rozmixujeme a máme hotovo. Tak asi po 5 minutách by to mělo vypadat asi nějak takhle. Ještě navrch toho lupneme tady ten vanilkový tvaroh. Tak a máme hotovo. Tak, máme asi 2 hodiny po snídaní, jako první aktivitu dne tady máme běhání. Dave nejčastěji chodí běhat něco okolo 15 kiláků, tak přesně 15 km si dneska zaběhneme. Vidím to na nějaký pohodovější tempo, něco okolo 5 minut na kilometr a my se na to můžeme jít vrhnout. You want me cause I got the dope. That's like a ride on my friend, give it go. He passed me her friend, so they switching roles. I hit it fast, yeah, I hit it slow. Bye bye the morning, girl, I gotta go. Gotta get ready, tonight is my show. If you okay, you might help in my show. Gotta be partners right under my nose. Niggas max, I got all the dough. Tak, 15 km máme za sebou, blíží se nám čas oběda, Dave nejčastěji chodí na Vietnam, takže mám úplně jasno, kam půjdeme. Jsme na cestě do Olomouce, frčíme se najíst. Jedem do jedné mojí oblíbené vietnamské restaurace do distriktu. Dave, kdybys náhodou někdy měl cestu Olomoucem, distrikt ti 100% doporučuji. A všem, co se dívají na tohle video, jestli jste z Olomouce nebo okolí, 100% tam zajděte. A do Olomouce nejedeme jenom kvůli jídlu, ale čekají nás tam další 2 aktivity. Ale když se tak koukám na to počasí, tak nevím, jestli nám ta jedna aktivita vyjde, protože vypadá, že za chvilku bude pršet, uvidíme, jak se to vyvrbí. Už se nacházíme v distriktu, dal jsem si klasický bumbonambo z rýží, jak můžete vidět. Pokud vás dnešní video baví a chcete mě podpořit, tak nezapomeňte zanechat like, odběr a do komentáře mi můžete napsat, o čem byste chtěli, aby bylo další video. Tak už jsme po obídku, teď nás čeká druhá fyzická aktivita dne. Uvidíme, jestli se nám to vůbec podaří, doufám, že nám nezačne pršet, protože to počasí vypadá všelijak. Tak další aktivita na seznamu Davea je skate. Na skateu jsem stál naposledy tak před 6 rokama, tak uvidíme, co tady vymyslím. Dneska bych měl v plánu aspoň pár základních triků, nějaký klasický olíčko, pop, šavit, něco takového. Možná si sjedem nějakou malou rampu, ale bohužel, jak vidíte, celý park je úplně mokrej, takže to asi nebude úplně vončo, ale uvidíme, co zvládneme. So I brought that girl a DeLorean. 21 minutes until I got go, so I told that girl I'm gonna slaughter it. I met that girl right up at my show. Left her man in the crowd on the floor. Out of town, never saw her before. Told her, baby, we don't got that long. Listen, this not my city show, but I treat it like my city show. 20 more minutes into I'm on. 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 Yeah, I am not slow.
Figured you want me cause I got the dope. That's like a ride on my friend, give it go. He passed me her friend, so they switching roles. To je pro dnešní skateovou session úplně všechno. Je tady úplně všechno mokrý, takže jsem toho moc nestihl. Měl jsem strach na některé překážky vůbec najet, protože 6 let neskejtování de fakt kurva znát a upřímně mě extrémně mrzí, že jsem tady nemohl nic vrátit. Každopádně obrovský shoutout klukům, kteří to tady všechno zrekonstruovali a zrealizovali. Velký big up. A teď už nás čeká jenom poslední pohybová aktivita a vy hádejte do komentářů, jaká to je. Jako další na seznamu tady máme gym. Bohužel next move tady nemáme, takže musíme jít jenom do Infitka. Dal bych tam dneska nějaký upper workout. Pojďme se na to podívat. Tak budeme mít workout asi tak cca na hodinku. Na každou svalovou partii si vybereme 1 až 2 cviky, 1 až 2 sérky, podle toho, jak to ucítíme, jdem na to. I said, girl, why you keep calling? I said, girl, why you keep calling? Yeah. She said, I need a new whip. Yeah, cause I know that you're still ballin'. She just wanna go back to the future, so I brought that girl a DeLorean. 21 minutes until I gotta go, so I told that girl I'm gonna slaughter it. Man in the crowd on the floor. Out of town, never saw her before. Told her, baby, we don't got that long. Listen, this not my city show, but I treat it like my city show. 20 more minutes into I'm on. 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 Yeah, I am not slow. Figured you want me cause I got the dope. That's like a ride on my friend, give it go. He passed me her friend, so they switching roles. I hit it fast, yeah, I hit it slow. Bye bye the morning, girl, I gotta go. Gotta get ready, tonight is my show. If you okay, you might help in my show. Gotta be partners right under my nose. These niggas mad cause I got all the dough. These niggas mad cause I got all the dough. Changing my style cause I got every flow. Got every girl, ain't no top in my hole. Poslední fyzickou aktivitu už máme za sebou. Teďka už nás čeká jenom poslední a ta nejdůležitější věc na závěr videa. Přesunuli jsme se na vyhlídku Svatý Kopeček s výhledem tady na Olomouc a teď nám na závěr videa zbývá říct poslední Davidova oblíbená věta. Watch more sunset than Netflix. I když zrovna v dnešním případě bych si radši zvolil ten Netflix, protože je kosa a žádný sunset není. Tohle by bylo k dnešnímu videu úplně všechno. Jestli vás video bavilo, nezapomeňte mi zanechat like, odběr a komentář. Popřípadně mi do komentáře napište, o kom dalším byste podobný content chtěli vidět. A teď už na závěr videa zbývá říct jenom poslední nejdůležitější věc. Buďte lepší, než jste byli včera. Peace.